jiný obavy, které možná lehce mohly na mě působit, bylo to, jestli to dokážu, jestli to zvládnu, jestli ten na začátku nebudu, jako se říká, marnej. Neměl jsem obavy, že bys byl člověk, který by mě chtěl zničit. Ahoj, jmenuji se Ondra, je mi 46 let, mám 2 děti. Pracuji v oblasti finance, obchodování. Nějakou disciplínu, nějaké rutinní návyky ve svém běžném životě, získat nějakou kondici a vlastně dostat se nějak do sféry mýho zájmu pro CrossFit. Cvičení v těchto prostorách jako strach na mě úplně nepůsobilo. Já tady tu atmosféru tady hodnotím na sebe jako velmi přátelskou, takže jiný obavy, které možná lehce mohly na mě působit, bylo to, jestli to dokážu, jestli to zvládnu, jestli ten na začátku nebudu, jako se říká, marnej, jestli třeba ty pohybové nároky, které na mě budou kladený, jestli prostě budu schopen se jim přizpůsobit. Tak spíš ne, protože my dva už jsme se viděli jednou nebo 2krát předtím na začátku v tělocvičně v Bráníku a vím o tobě, nebo kde si na mě působil jako velmi sympatický člověk, dokonce jsme spolu párkrát mluvili, takže neměl jsem obavy, že bys byl člověk, který by mě chtěl zničit. Je to hodně dlouho, nicméně vím, že si mě dostal do takové situace, že druhý den po cvičení jsem cítil všechny svalové partie, o kterých jsem vůbec neviděl, že jako existují. Cítil jsem se, že jsem na dobré cestě pro to, abych se dostal komplexně svoje tělo do nějaké pohybové aktivity, kterou jsem chtěl mít. Disciplíny, rutiny, pohybových návyků, zdravý pocit, dobrou kondici. To znamená, že tohle jsou asi věci, které já považuji za absolutně základní a jsem rád, že jsem je díky tobě nabyl. Já bych jim vzkázal to, aby moc nepřemýšleli. Myslím si, že tady ty věci rozhodují velmi intuitivně. V současném standardu života, který máme, se daví zaměstnání, není nic důležitějšího než prostě pravidelný pohyb. A s trenérem, jako je Petr, si myslím, že dosáhnete velmi rychle svých potřeb. Tebe vnímám jako velkého profesionála, za to ti samozřejmě děkuju. Tréninky s tebou jsou absolutně komplexní, máš přehled, co chceš dělat, jsi připravený. Dokážu si dokonce tvrdit, že vztah trenér-klient se v podstatě i v průběhu času vyklubilo přátelství, takže já za to moc děkuju. Velmi pozitivní dopad, protože mám relativně náročnou práci. Jsem denně pod palbou kotací, které vycházejí z různých burst. Já vlastně mentoruji prostřednictvím především tady té fyzické aktivity. Zároveň mám pocit, že se cítím lépe, že se cítím zpevněný, cítím i určitou sebevědomí, když jednám s ostatními lidmi. Jsem asi jako hrdý na to, že dokážu bar muscle up, to bylo pro mě velká výzva. Jsem rád, že dokážu, nebo že jsem se dostal i do té průpravy v rámci spírání, kde snatch, clean bylo pro mě něco, co jsem chtěl vždycky vyzkoušet a potvrdit si to vlastně i v té praxi, že mě to i baví. Petr je to tak komplexní, že jsem si vlastně i ty věci, které jsem nikdy nechtěl dělat, tak jsem dokázal se v nich zlepšovat, což je hrozně pozitivní.